Vítejte u nového dílu cestovatelského magazínu Toulavé boty. Tentokrát se vypravíme do Strakonic, kde se projdeme po stopách Švandy Dudáka. Navštívíme hradní safari, prohlédneme si Stonehenge a ze šibeničního vrchu se podíváme na Strakonice z výšky. Toulavé boty právě začínají. Celkem 11 kilometrů měří naučná stezka Švandy Dudáka, která vede okolím Strakonic. Jméno dostala podle legendárního muzikanta, který těmito místy údajně procházel a se svým nástrojem rozdával místním lidem radost. Na okružní trase, která je značena žlutým symbolem a má 7 zastavení, si můžete prohlédnout některé zajímavosti jihočeských Strakonic. Nadýcháte se čerstvého vzduchu v okolních lesích, vystoupíte na vrcholy kopců s nádhernými vyhlídkami a samozřejmě se dozvíte řadu údajů nejenom o památkách a přírodě, ale i o dudácích a dudách na Strakonicku. A aby se vám dobře šlapalo, můžete si zanotovat některou z písní, jež jsou uvedeny na informačních tabulích. Naučná stezka začíná u Strakonického hradu, podvěží Jelenka. Ta je postavena v renesančním slohu a poetické jméno dostala podle toho, že se v ní odehrávaly hostiny po honech v okolních lesích. Jen pár metrů odtud najdete hradní příkop, takže pokud vás nijak netlačí čas a máte sebou děti, můžete jim ukázat tamější strakonické safari. Objevíte v něm poníky, osla, ovečky, kozy a další zvířata. Švandova naučná stezka od hradu pokračuje podél řeky Otavy k replice jedné z bran pravěké anglické svatyně Stonehenge. Kvádry z betonu, které mají shodnou velikost jako originál, nechal v rámci jednoho ze svých pokusů začátkem 90. let minulého století postavit strakonický rodák Pavel Pavel. Od zlatonosné řeky Otavy se vydáme k severnímu okraji města. V ulici doktora Karla Hradeckého si můžete prohlédnout 2 kapličky z první poloviny 19. století. A pak už cesta stoupá k šibeničnímu vrchu. V minulosti tu prokazatelně stávala kamenná šibenice, neboť se na tomto místě v 16. až 18. století vykonávalo hrdelní právo. Podle pověsti hrával právě na šibeničním vrchu divým ženám Švanda Dudák a pak si tu i zachránil duši, přičemž ale přišel o kouzelnou moc svého nástroje. Takové drama tu teď ovšem rozhodně nezažijete, leda že by vás vylekalo stádo divokých prasat nebo prchající srnka. Trasa naučné stezky pokračuje přes vrchy Ryšová a Hliničná s hezkými výhledy do krajiny, a to nejenom na město v údolí pod námi, ale i na zvedající se Šumavu včetně monumentálního Boubína. Na úpatí Kuřidla si můžete vybrat. Buď uděláte odbočku k tomuto vrcholu, který je přírodní rezervací s řadou vzácných a chráněných druhů rostlin, anebo budete pokračovat rovnou po žluté značce do Starého Dražejova a pak přes Věrt a Nový Dražejov na romantické podskalí ležící u západního okraje Strakonic. Po lávce se dostanete k místnímu kempu na pravý břeh Otavy a pěšinou směřujete k centru Strakonic. Přitom projdete takzvanou Kalvárií. Kdysi tady byl hřbitov, na němž poslední místo odpočinku našel prý i Švanda Dudák. Zda tomu tak skutečně bylo, však dnes už nikdo nepotvrdí. A tak se cestou ke Strakonickému hradu, kde náš výlet začínal, musíte spokojit s myšlenkou, že jste sice žádného živého Švandu nepotkali, ale máte za sebou aktivně strávený den se spoustou zážitků. Výlet jsme začali u Strakonického hradu, odkud jsme se podél řeky vydali k místnímu Stonehenge. Odtud jsme přes severní část města došli k šibeničnímu vrchu. Cesta dále pokračovala přes Kuřidlo a Virt ke Strakonickému podskalí a odtud jsme přes Kalvárii došli zpět ke Strakonickému hradu. Zaujal vás tento výlet? Desítky dalších tipů naleznete na našem webu tvprachyn.cz a Facebooku. Žijeme cestováním.